Tak přátelé, zase popojedem. Já se totiž těším na tu cenovou zahrádku, až si ji odemknu. Popravdě řečeno vlastně ani nevím, proč se tak na ní těším, protože ona vlastně jakože... No, není úplně k ničemu, dá se tam na ní jako vydělávat, ale... Není to až takový, jaký bych si to představovala. Já bych si totiž představovala, že by se eventuálně dalo... Když tam si totiž můžete pak pěstovat i tady tyhle ty kytky. Normálně takhle, jak jsou tady, tak tam vyrostou, akorát, že můžete prostě jenom prodat za 8 litrů, když se necháte vyrůst úplně do maximální velikosti. A je to škoda, abych to odstala udělala, takže že bych tam dala, že budu mít nějaký boost, jako by bylo asi lepší, jako když jsou speciálně vy to vypěstovaný, tak by měly být nějaký speciální vlastnosti, ale tak to nevedí. Samý jednorázovky, to je asi zbytečně mnoho. Já si schválně vemu tuhle tu drahou. Vidíme, jestli se na ní dostaneme. Tady máme ty hrábě, jestli si vzpomínáte, tak jsem minulým kole, nebo díle, kole taky, jsem si pořizovala už nějaký ty vylepšování a jsou to tyhle ty do toho bazénu. Plus jsou to ty hrábě právě. Právě hrábě. Takže první zombík jde vždycky přesně tam, kde jsou ty hrábě. Až vyhne se. Takže o prvního zomba zase nemusíme nikdy starat. Tak teďka by mě zajímalo, kde půjde ten další. Přemýšlím, kolik mám dát slunečnic, protože když si chci našetřit na tohle, tak přece jenom by se mi trošku víc vyhodilo. Dobře. Kolik máme? No. Eventuálně by se to možná i dalo stihnout. Uvidíme, jak na tom budeme. Ono jako... Ono to jde zvládnout i bez nich, jo? To je tak mám jako, že bych si to chtěla jenom zase postavit. Tak, tam s tebou. A budeme muset ještě jednoho, hnedle. Tak, začneme si tady stavět taky ještě další podloží pro ty, pro tyhle ty kytky. Tak, my jsme měli. Já de facto nic jiného jako úplně nemám, takže... se nemusím příliš tím jako nějak zabývat. A můžu stavět, buď teďkom budu stavět, jo, budu stavět dvě řady, já už to tady vidím. Tak. Já jsem bych pak mohla dát ty trojitý právě, no. A tím mi vlastně pokrojou vždycky ještě i tuhle tu frontu. No, číhá tam taky ještě jeden nový zombie, který jsme neviděli. Předpokládám, že nastartuje, až se spustí další vlna. Nebo vlajka, nevím, jestli půjde na tý poslední, nebo už teď. Každopádně ho vyřešíme tímhletím. No jo, no, dobře, já to tady vidím. Už tam na tom pracuju, abych ti to tam dala, neboj se nic. Tak. Teď poplavá ještě s patníkem tady. Pač tady ještě dvě nemám. Zkusím si v tuto chvíli schválně šetřit, jo, protože jestli nepojede, tak bych teď už nic stavit nemusela extra. Nějak akuto. Tak co, uslyšíme motor? Ne, ještě nejede, tak pojede až potom. No dobře, aspoň teďko mám čas. Patníky žádný do vody nejdou, tak to je taky v pohodě. A na chvíli jsme na tom. Jo, přece jenom jede. Nevadí, já si ho koupím nejdřív, tak. A ten teďko pobral vlastně tuhle, tuhle a ještě tu spodní. Hop.
Tyhle ty se takhle dělají, jo. Bohužel. Bohužel jedou. Já jsem myslela, že by eventuálně třeba nemuseli, když tam nebyli ukázali. Ale oni jsou všichni, jako většinou jsou takhle dohromady, no. Že on to takhle naleduje a oni pak potom jedou v těch bobech a jsou hrozně jakoby rychlí. A slezou teprve tam, kde ten led samozřejmě končí. Kolik jich tam jako pojede? Může mi to někdo... Na ty je potom dobrá talenta, no, když to začíná být toho mnoho, tak to prostě se smáhnete celou tu frontu. Možná, že na to asi dojde. Oni se sice chudinky snaží, ale blíží. Nebo že vy ne? Dobrý. Šikulky jsou to. No, můžeme si sem dát takové nějaký podpůrný ještě, kdyby něco se dělo. Teď už vlastně de facto nic jiného kupovat nemusím, jenom když pojede ten s tou dodávkou mrazící, takhle za to po něm hodím. Nebo eventuálně to můžeme se smahnout, když budeme tak bohatí, jakože budeme bohatí, tak si půjdo můžeme urychlit kolo. Pojďte, mám tady takových peněz, hele, že si rozhodně papričku odstřelím jednu. Tak, kudy jedeš? Nejdřív odbuchnu jeho, aby daleko nedojeli ty, co jdou závěsu za ním. Jestli teda pojedou nějaký. Kdybych ho ucvakla tak brzo, že ani žádnej nevyjede. Vidíš to. Ani na papriku se nedostalo, protože jsem tak zabezpečená, že nebylo třeba. A, výborně, tyhle ty já ráda. Tyhle ty jsou vlastně trvalý, pokud na ně nenajde zrovna ten s tím autem. Dávaj se na zem, nestřílej, ale zraňují na každý krok, na který se na ně šlápne. Tak, máme tady zase plavce, mraziče, kyblíky, patníky, všecko. Od všeho trochu. Tak vidím, že jsme si na to krásně našetřili. Akorát teda, když na ně najede tenhle ten, tak to, no, tak to vybuchne, musí se to koupit znova, ale jinak to jako přestojí všechno. Tak, co bychom si ještě tohle? Já si myslím, že určitě tohle, protože určitě poplave nějaký s kýblem na hlavě, ale nebudeme se s ním sráti. Asi dám pryč teda tohle, protože kvůli těhle těm blbcům potřebuju zase tutak. A jednorázovka. No, budu všude dávat tyhle ty stovkový hodno. Dobrý bude, až si mi odemknou hvězdičky, tak už nebudu muset kupovat tenhle ten lopuch. No, asi jo. Ta hráby nám leží na stejném místě, myslím, že ty hráby vydrží na 3 kola. Takže budou ještě i v 8. No právě těm hvězdičkám, jo, no to je taková zvláštní kytka, ona funguje úplně jinak. Já jsem, když jsem vlastně k ní přišla poprvé, tak jsem vůbec nechápala, jak funguje. Mi právě přišlo, že nefunguje. O, 3 vlny padne, jo. Nebude spoustu vidíček. A tak jsem jí právě vůbec nepoužívala, že to byla prostě nějaká úplně divná. A až potom jsem to jako vysledovala, jak to, že teda vlastně to je. A no, když je, a oni nejvíc fungují nejlíp, když jich je právě že velká spousta. Pak je to super, pak se nemusí vůbec už stavět tadyhle a oni to všechno pokrajou. Rozhodně uvidíte ten takový postup, ale až se mi odemkne. No jo, takže minimálně 2 zelené řady, ale dala bych 3. A předně tyhle ty špunty,
píchací. A to by mělo být cek. Zvědavá, kdy dostanu tu železnou kytku. To bude zase v nějakým nočním levelu, ale to je totiž spací kytička. No, zatím chodí samý základ jenom. To je fajn, aspoň se stíneme obrnět. Na druhou stranu jde docela vysledovat, že na to, že není vlastně vlajka žádná ještě, tak jich chodí relativně dost naraz. Ale. Patníček nám jde prostředkem. Patníček asi vytopíme. Ať se s ním teď nezabýváme dlouhodobě. Takže si myslím, abych to dokončila tu myšlenku, že až půjde vlajka, tak jich půjde opravdu hodně, hodně. Se uvidí. Tak, všude dvě, akorát prstředek. Já mám vždycky ten prstředek takovej nejslabší, ale... Ježiš, už jo. Tak ty vyřešíme teda tímto způsobem. Tady o tyhle ty břehy se teda teď nemusíme, takže o to líp se můžeme soustředit. Na to, na co je třeba. Tak, tímhle tím už začneme soustřílet na tohle toho vzadu. Blink, když chceš ve vodě, tak tam buď. Tak. Ale kýbl jde, to se mi teda vůbec nelíbí. Já jsem to věděla, že bude plavat. Tak šup s tebou dolů v tom případě. Toho bychom teda tímhletím jedním opravdu neustřílili. Tak. Dáme si ještě jednu zelenou. A myslím, že není třeba, když tam dáme už jenom ořechy. Dám. Ještě koupím tady jeden ořech, až dozraje. A tyhle ty bych dávala takhle někam právě na začátek, aby se k ním pěkně dostali. No, možná, že ty ořechy nějakého nepřijdou na zmaraně tady. Když se tady projeví nějaký takovýhle kýbl. Další kýbl, to je zmetek. No. Se mi zdá. I když docela se ho podávají. Nechybilo by mnoho, ale přece jenom. Tak, tím bychom to měli. Začneme teda opravdu dělat samé trní. A možná ten ořech tam nějaký taky nepřijde na... No zmar, aby se tady tyhle ty kyblikáři právě dostavili. Doufám, že jako trfujete ho dvakrát, jako mě přijde, že totiž ne. No tak, takhle to uděláme. Takhle to bude na pochost, to dostačující. A pak budu obnovovat už jenom oříšky, aby vydržely. Tak ty už si plavej, ty už nás se fakt to nezajímáš.
Můžeme udělat trnitější cestičku, aby to měli jo jistý. Tohle budeme muset zase zamáčknout, když ještě nemáme oriešek. No, tohle toho tady bude muset hod dlouhodobě mlátiti. Ježiš, já jsem se netrefila. No, co se nadělám, už to nebudu to vymazávat na poslední vlajko. Jo, nemuseli bychom dlouhodobě, mohla bych ho tady tím potopit, ale... No, do druhé už, ano. To stáhnem. Tak pěkně až dolů. Když to užerou, tak tam po nich hodím tohle a bude pokoj. Hop. Tak. Jaký pak co pak? Dobře, kyblíky budeme radši potápět. Vidím, že opravdu dva jsou na ně málo. Tak, hele ho. No, tak on na mě vybuchne, pač já nestínu nikomu vybuchnout. A co už? Svůj účel splnil. Možná si koupím ještě toho jednoho zeleného, ono jich tady chodí spousta, těle těch kýblů zrovna. Tyhle ty řadě. Ať si ušetříme oriešky. Tak poslední lajčka. Odbouchneme. Ať si ušetříme i tyhle ty. No, tady by taková, jak se jmenuje, taková paprika nepřišla vůbec na zmar. A to nevadí, tak je necháme dělat to, co umějí. Oni si poradí, hele, jak to krásně mizí. No, už ani nemusím. No, tam jsem to dát nechtěla, no. Nevadí. Tak, šup, poslední hodovu. Tak, jdi tahle. Tahle je taky dobrá, tu jsem taky ze začátku nechápala, jako, že jsem ji takhle jenom postavila, ona nic nedělala, říkám, čemu to sakra. To jsem si to ještě jenom měla točit přečíst. A je šikovná, ale ne, už tady ty další. No, zkrátka dobře, už jsou tady. Jsem měla sebou točit určitě. Takže asi takhle. Tohle teda asi dáme teďkom pryč, to zvládneme bez toho. Tohle budu mít na ty delfíny. Kdyby nejhůř, počkej, už potřebuju tohle. No. No, asi člověk vybere. Možná to zkusím bez toho. A radši si dám takhle. Co bychom si tam takhle, že bych je zkusila užírat, než tam k tomu doplavu. Myslím, že jsem měla něco rozhovořeno a nedořekla jsem to. A to asi nebylo důležitý.
Jo, s tím, jo, s touhletou kitkou vlastně, no takže to uvidíte. Ono se to musí dát totiž před tyhle ty, co střílej ty klasické střely a pak to je ohnivá koule z toho a je mnohem silnější. Hodně, hodně silnější, je to opravdu na ty kyblíkový, obzvlášť je to znát. Takže docela jistě si je postavím. Máme jenom dvě vlajky tentokrát. Přemýšlím, jak já to tady provedu. Netrefa. No, já to neudělám normální řadu, a když tak ty trojkový dám zase tadyhle do prostředka. Oni jakoby jsou silní tím, že opravdu dělají ty střely jako silnější právě, ale zase mají nevýhodu, že když k něm ten zombajs dojde, tak on se prostě nemůže nějak bránit. On nic neudělá, ani je nepopálí, když k němu dojdou. Takže pokud by vám dřív sežrali ty, co jsou za nima, což taky lze, tak to už je k ničemu v tu chvíli. Tady teda musím teď, ještě tam jde patník. Tady bych pak postavila tu jednoduchou. Penízek. Tady je další patník, zmetek jeden. Já ho asi budu muset potopit takhle. I když, oni jsou docela pomalí v té vodě. Zkus to. Myslím si, že to stih. Poslední zombík před tím, koukám, před vlajkou, ne, ještě něco jde. Nic nestihl přece jenom, já měl za to, že skoro. A tohle stihneš? Já se tam nechcete 25 už dávat, ale je teda pravda, že je tohle, no. To bylo takové těsnaté. Tak uděláme teda všude dvojí řadu. Tak si sem takhle strčíme ty ohnivý. Bylo zábavu postaráno. A bože, na tebe jsem úplně zapomněla. A jak se mi žilo v tu chvíli dobře. Tak. Ty se musí buď takhle... Ty se musí buď takhle utopit. A nebo... Potom až skočí, no hod. To je vlastně taková obdoba od té holy, akorát, že je teda mnohonásobně rychlejší. A já nemám žádnou, lalala, jednorázovku. Stíneš ho? Ustřílej ho. No, to je chudák, to už je hodně teda. Asi to sem dám radši takovou pojistku, kdyby tam nějaký doplaval. Jo, pravda, já jsem si tam chtěla dát tyhle ty taky, aby mi je schroustly, to bych mohla. Aby aspoň nějaký. Tak on, když bude mít plnou tlamu, tak už jde. Když bude mít plnou tlamu, tak ona přeskočí aspoň, jo, takže mi ji nesežere. Tak si tady dáme pojistky samý, doufám, že se nevyplácají obě naraz.
jakože by ho stáhla a ona zároveň po něm chrásla. Taky se stane. Ježiš vás je. Ale ten tam bude dřív než ty, tak to bude dobrý. Využijeme jejich přednost jako jejich slabost. Tak. To se nestratí. Že oni pak určitě poplavou dva na nás. Mně je to úplně jasný, ne, ale ještě více, no. Zvládáme obstojně i bez ohnivých, nicméně stejně bych si chtěla koupit, ona jasný sranda. Takhle. Tak, poslední. Vlaječka. Šup tam s ní. Pač poplavou. Na nic čekat nebudou. No to víš, že jsou hnedka dva. Lup, lup. Ono to přeskočil. Strategie nezabrala. Strategie nezabrala na moji kitku. Teda naspíš na tohle toho hnedka. Normálně ho přeskočil. Postřel ho. Na tohle to. Šmankote. Já, my teďko nemáme tady nic toho. Počkej. Tak. Sežrat a být sežran. Tak, máme velikou. To je zřejmě reakce na ty delfíny, protože oni, ty delfíni, ten malý oříšek přeskočí, tenhle ten veliký ne. A zrovna tak ho nepřeskočí ani ty o tom oštěpu. Ty jsou u něj a ne. Můžeme si to netka právě prubnout. Máme tady oba, no to je úžasné. Takže základ. Dále tohle. Na tyhle ty je tam ohnivý taky výborná věc. No, nějaká ta jednorozovka by si další nestratila, teda popravdě řečeno. Už by se mi hodilo místečko si další rozšířit. Kolik máme peněz, nevím teďkon. No a tohle teda. To by mohlo ale jít docela slušně, protože když budou tyhle lenty za tímhletím schovaný, budou to tam pálit přes tyhle lenty ještě. By mohlo být i funkční. Kolik bude vláječek, co? Tři? Bych se stihla pořádně za to. Za růst. Tak hráby už došly. Hráby jsou na ty tři kola, jak jsem říkala. Jsou to tři vlajky. Dobře, dobře. Jsou-li to tři kola, tak si koupíme čtyři slunečnice. Ať to máme opravdu zabezpečení. Se mi zdá, že tohle toho budu muset zašlápnout. A nezdá se mi to, je to pravda. Tři ohnivá a ta. To by ovšem byl úplně parádní val. Zkusíme. Jo, ona ta vlajka, ta první bude relativně brzo, jakože. Se tady budeme muset nějak připravit na ty hajzlíky na těch delfínech. Takhle na tebe. Další lopuky zatím stavě nebudou, by mě akorát užrali. Ještě to nemám čím bránit. Ti. No ale ono se to... No když ty patníky budou takhle chodit často, tak já tam tu linii těch tří budu mít raz dva. Teď určitě sem.
Do toho prostředka už jdou. Ale tyhle ty mě jako nějak tento. Na ty je čas. Vlajka se už je nezadržitelně blíží. Takže je na čase začít si tady stavět právě ty nepřeskočitelné překážky. A to mi moc padá. Spodek je takový už jakože připravený. Už tam toho mnoho li nechybí. Já mám tady dal další patňu už. Dobře. Přednost bude mít tenhle ten ořech. Před tím ohňovákem. Ohňováky dám asi až úplně naposledy, protože to bude takový jenom... Mám takový malý bonus. Tak co? Sice přeskakovat nebudeš teďko nic, ale ani tam nedoběhneš. Tak to je to, co jsem chtěla. To je to, co jsem chtěla vědět. Patník. Patník ve vodě. Nepěkná situace. No, jsem si říkala, že už bys toho mohli pomalu, ale jistě. Jo, teď tenhle ten se tady zarazí. Tak. Ne. Kde seš? Na vedle. Ty tě asi nestihnou střílet, veď? Nepak si na to moc rychlá svinucha. Další, ježiškote. Ale tak to uděláme takhle. Plesk, tam si zůstaň. Tak připravíme a teď už by nemělo nic to. Kýbl. Jen to dořekla, vynořil se kýbl. No co, ta kýbl hol bude dlouhodobě žrat. A nebo si sem koupíme přednostně takhle. Hned to bude lepšatější. Tam si skákej, tam už mě to nezajímá. Tak, další ořecháčka. No, jde. Prostřední vajka jde. No, už jich chodí jakože dost. Naraz. Kýbl ve vodě. Tak počkej, tomu se tady bude muset nějak pověnovat. Asi tímto způsobem. Kdyby náhodou nějaký delfín. Už ale. Zmatku. Tak, to je v cajku. Delfíni už mě taky nemusí teda nějak zajímat. Posledního tady dle. No, těch je. To jsem to tam dala akorát. Tak, budeme kupovat ohňováčky. Tady jde kýbl, tam už máme ohnivýho. A to dám radši možná ještě i na tu vodu. To je další ohniváka, jen co. Tak.
pro jistotu. Ale, ale. Na tebe jsem úplně zapomněla. No schválně pojeď, já jsem zvědavá, kam dojedeš. A myslím, že tě asi nestihnou ustřílet, nicméně. Jo, tak takhle vy. Tak to ne, přátelé. Blbý je, že tenhle ten v tom autě on ho jako zajede, jo? On s tím nemá žádný problém. Takže tady by byly vhodný ty ohnivý opravdu na něj. To by ho mohli snad včas rozbít, no? Už jedou rovnou. Takže tě musíme zaplácnout. Tak, ty zůstaly. Tady koukám u další stavět ani nemusím. Takhle. Ty nízky se sypou, tak nic, tady lucky bylo a je to. Tak, písek. Jakože teda už se zase naštali. Nějaký pool party. Tak, co to bude? Budeme si stavět veselé? Tak na to asi počkám, až podle toho, co mi přijde před to. Doufám, že mi něco přijde před to. Marie, já potřebuji něco na střílení. No. Jo, to je to, jak mi tady budou chodit samý ty trojkový. Jo, to je dobrá, proč? Nicméně tebe asi budu muset... Tebe asi možná budu muset odstřelit tímto způsobem. Už jsi se dostal příliš daleko. Takhle. No. Jo, já to se hodně. Já tak tohle vykalo, to pak je ty. To je pohled potom. To se tady mám nakřivo. No, to je jedno, tak co už. Zatím je, jako dva jsou zbyteční už, to už nemá zase žádný efekt, ale každopádně ty ohnivé si dám ještě tadyhle do prostředka, až tam budu mít lopůchy. Tak, šeptám s ním. Tak, trošku si tady nabíráme nějaký penízky, to je fajn. Ještě. Ještě jedno lopuší. Tak. No, když mě budou štovat, tak je posunu. Nebo spíš, když mi přijdou nový, tak abych mohla je nahradit spíše. Spíše tak. Ale. Delfín zmizel, ani nedoplavalo. Tak, tady to podměníme.
No již. Proč se jenom jezdí? Já jsem si říkala, že jsem ho slyšela předtím. Ustřelíte ho tím ohněm? Nebo dřív bouch nebo tamto? To. Nebouch, čověče. Jako bouch, ale nebo tamto. Normálně ho stihli ustřílet. A voda na ještě, to je taková salva. Ty tady netrsej. Tak, porovnáme. Tohle ale nestihnul, ten mě na to najede. Ten mě na to najede, ale to nevadí. Já si koupím nový, aha, on jede další. Hm. To taky nevadí. No, těch jede teda. Ten delfín to těžce nedává. To je peněz, já to nesmím ani sbírat. Tak, poslední vaječka. Jaký zajel na placku pěkně. Já jsem to ani nestihla. Já myslela, že tam nasázím ty papriky a oni to odstranili dřív, než já jsem se vůbec rozkoukala. No, každopádně jsme teda získali vodní kytku střílecí už taky. A příště už budeme mít teda i noční bazén. A to dokonce i s mlhou. Ale to až příště. Takže zatím díky a čau.